Květen v kostce? Měsíční předpověď. V květnu se dostáváme do prostřed jara, do pravděpodobně nejhezčího období, do času růstu a tvoření se sluncem v bíku. Neptun v rybách vytvoří hned 4. května se zpomalující Venuší v blížencích kvadraturu. Bude to období nejistot, komplikovaných domluv. Možná i přijdeme o některou z iluzí týkajících se lidí kolem nás. Konjunkce Merkuru se sluncem v bíku taktéž 4. května bude z jiného těsta. Pomůže nám dokončit praktické úkoly a zároveň nastartovat ty nové. Někteří si připomenou události z konce února, kde se tato dvě tělesa naposledy setkala. 5. května přecházejí lunární uzly zraka do blíženců severní a z kozoroha do střelce jižní. Zásadně se mění témata. Končí téma rodinné, podporující a stabilizující, charakterizované rakem a kozorohem a přelévá se do tématu poznávání, učení, sdílení, pohybu, přemysťování a propojování, které právě tak dobře charakterizují blíženec se střelcem. Končí protekcionismus a zaměření na pravidla. Uvolněná stavidla dávají možnost pohybu a přeskupování. Lunární uzly vydrží procházet jedním znamením rok a půl, jde tedy o záležitosti opravdu nadčasové. 11. května se na své cestě znamením vodnáře otáčí Saturn. Za několik týdnů se zas vrátí zpátky do kozoroha. Nyní nám ale předvádí, co je to svoboda, inspirace, možnost si stanovovat vlastní cíle a plány. S retrográdním Saturnem se nám bude hůř vymezovat v okolním prostoru, lépe se však bude pracovat s vlastními zásadami a sebedisciplínou. 13. 5. se do zpětného pohybu otáčí Venuše. Po celé své retrográdní období nám bude v drobnostech a jednotlivostech připomínat, co je pro nás důležité a zásadní říkat, tvořit a milovat. Bude se chtě nechtě pracovat se sebehodnotou a na ní navazující chuti ji prosazovat ve vnějším prostoru. Od 14. května je retrográdní Jupiter, bude couvat znamením Kozoroha. I my budeme na ústupu. Tady bude důležité si hlídat vlastní meze a zájmy. Na rozvoj a expanzi nebude tolik chuti, zájmu a vlastně ani prostředků. Spíš bychom se sami měli věnovat tomu, čeho se nám nedostává. Mohli bychom dostudovat, vybavit se, posílit. Jupiter bude retrográdní do 13. září. 15. května si jistě všimneme trigonu Slunce v bíku a Pluta v kozorohu. Pluto je retrográdní a tak bychom od událostí měli spíš očekávat posílení vlastní pozice a stabilizaci tam, kde nám to delší dobu nefungovalo. Samozřejmě nic nepřijde samo a musíme proto něco udělat. 17. května se Slunce na konci bíka setká v trigonu s Jupiterem, který je retrográdní v kozorohu. Tady bude potřeba opatrně a citlivě jednat, všímat si toho, co je aktuálně podstatné. Zmatky a pociťované nesrovnalosti přinese 22. květen, den, kdy se setká retrográdní Venuše s Merkurem v blížencích. Obě planety budou v trigonu s Neptunem v rybách. Zajímat by nás měl nov 22. května, kdy se Slunce s Lunou dostane do trigonu se Saturnem na začátku vodnáře. Je dost pravděpodobné, že tento nov otevře stavidla do té doby potlačovaným projevům a procesům. Bude snaha okázat, otevřít se a zlegalizovat vše do té doby nejasné a nekonvenční, případně alternativní ve všech smyslech výkladu.